opravdu vyznám, byl perfektní. To víno mělo tu perfektní teplotu, takže to se opravdu vyplatilo. To je nějak moc skleníček. Je nás moc. Ano. A samé baví? Samé baví, no. Však to nevadí. Byly to výborné vína, ale všimli jste si jednu věc. Tak to se mi ruky triasly, keď nalieval. Asi byl zo mňa nervózny. Alebo je to alkoholik? Ne, není. Můžete se podívat i na barvu, proti světlu, jestli je jiskrné. To víno ano, ale ty poháry jsou špinavé. Na víně jsem si pochutnal, moc to bylo dobrý. Jako, nejsem jako já odborník na víno, že jo, ale ochutnala jsem z každého. Tak holky. OK. Jivetka, tak na těba. Tak na vás. Já teda moc nevypijem, moc nevydržím, takže u mě stačí tak dva, maximálně tři poháriky a mám příjemný večer. To se dá pít. Je výborný. Je bílý, no. To je zatím dobrý, jo. A je studený, jo. No. Jsem ti asi velmi dobře navarila. To bylo perfektně. Tak já přichystám polévku. Velmi, ano. Může být? Ano, ano. Dnes ještě uvidíte, jakou zábavu si pro své návštěvnice Iveta připravila. To je reklama. A v podstatě ona robila celý čas. Já musím jít zajtra ráno po 6. vstát, potom idem cvičit, potom se s chlapcami stretním, potom idem do štúdia. Já jsem to počula pondělok, já jsem to počula útorok a dneska jsem to zažila. A dozvíte se, jak snahy hostitelky ocenili její soupeřky. Jestli mala palec v polivočke. Byl absolutně čistý, umytý. Sledujete nejlepší československou kuchařskou show. Dnes nás na hostinu pozvala Iveta Bartošová. Jenom jsi dost teplá, jsi nevychladla. Dobrý je to? Musíme u zpěvačky, možná nám zaspívá, zatancujeme se. Dobrou chuť. Ono jich je tady víc, těch zpěvaček vlastně. Ano, vela je jich tu, pozor. Ahoj, a kdo je? To je Jarek Šimek. Ahoj Šimek. Můj hudební producent, další chlap, jo? Momentálně pomocný podívat. Nevažel se mnou, jo? A já tady mám hodně pánů, kteří se o mě starají. No vidíš to, jak je dobré? Nevím, jak představím. Tak dám je půjč. Dobře, Jivetko, že se o tebe starají. Je. Polivka byla výborná, já mám ráda polivky. Já jsem tak typovala, že polivka by taká ta domácí nudle, to teda robit ještě nevím, ale myslím si, že na to mám ještě čas, to až po 40. Já myslela, že taková celebrita neumí domácí nudle, ale umí, dobře to udělala. Já jsem se právě pobrindala, já totiž neumím jíst polivku. Na polívku jsem se strašně těšila a opravdu nesklamala. Byla božská, takže já jsem spokojená. Já jsem se snažila, aby vám chutnalo dneska všem. To se ti podařilo. Abyste mohli... No zatím to je začátek. Ne? Já jsem fanoušek dobrých polévek, protože já jsem dřív dostávala od babičky k snídani vždycky jenom polívku. Já jsem nic jiného ani nejedla. A ta polívka byla fakt dobrá, taková pravá česká polívka. Já jsem ji takovou v Německu ani nikdy nejedla. Má takovou speciální chuť, moc mi chutnala fakt. Potom týdnu strašně přiberem. Všechny. No a čo, život jde ďalej, víš, jak je to. Polívka mrkvička tiež, že keď som zobrala, ona mi sa mi rozpadla. Ona asi strašně dlho varí. Vieš, akože, ach, dáme to tam 6 hodín, nech sa to varí a medzi tým upracím, ožehlím a ja neviem, ešte naspievam dve pesničky a tak. Vieš, ja si skôr myslím, že ona má strašne veľa roboty ešte okrem toho varenia. Chodíte to, dít, chodíte cvičiť. Ja som dneska musela behať dvakrát víc po včerejšku, alebo tých řízkách. To musí dělat jako ja, musí zvracet po tom jídle. Ne. Tak, jo, je to dobrý tam. Dáme to na prkínko. Mm-hmm. Au. Ne, protože tam je totiž ta trouba je taková. Ne, nespadla. Je to dobrý. To horký. A uděláme to tak, že holky si prostě budou brát z pekáče sami. Wow. Až děvčátka, je to horký, jo. Dostanete talířky. A každá si naberete, co budete chtít. To znamená, že nic na talíři prostě nezůstane. Jasný? To mě nevadilo, že to přinese v pekáči, vůbec ne, naopak. Proč? Každý si vzal přesně to, co a kolik chtěl, tak se mi to líbilo. Toto je přesně, co robí můj manžel. Toto já nenávidím. Ano? Ano, ano. Naopak, když člověk dostane na talíře, má tam víc brambor než masa, tak jsem vždycky naštvaná, protože já jim radši maso. Že po napětí, děvčata. Dobrou chuť. Ať vám chutná. Na zdraví, Zuzi. Zima dneska opijete, holky. No, budeš povolná. Je to domáce. Je to domáce.
domáce veľa masti tam bolo. Môj manžel by ten noni celý teglík takto zjel, aby tá masť tak odtiekla. Proste, ja by som takto povedala, my varíme, môj manžel a ja, môj priateľ, tak veľmi, aby som nie veľa môj žalúdok alebo môj celý organizmus zaťažila. A tento olej bol strašne veľa. Ale zase to chutí. Ja jdu skontrolovať dezert, jo? Hlavní jídlo bylo dobrý. Já teda mám radši jako kuře víc opečený, ale takhle s těma bramborama, no já myslím, že jsem byla jediná, která si přidala asi dvakrát. Já se jdu přidat. Přidej si, jsi šlubená holka. Dej si. Pekáče, brambory a kuře bylo dobrý, jsem si pochutnala. No, jedla jsem, no. Okurka nebo perunka. To by som já chcela, já jsem těž taká. Já jsem hamblivá. Já se opýtám. Dobrá. Kura zapekané vlastně s tými bramborami, to bylo velmi chutné. Trošku jsem těž tak nějak uvažovala, aby rozmýšlela, či dá Iveta k tomu ty okurky, alebo něco kyselé se k tomu hodilo. No, ne se opýtáš, už to bude mít dávno zeděný. Prosím tě. Ivetka. Aha, čo se robí? Malá požereka. My jsme chtěli něco kyslé. Kyslé? Kyslé uhorky? Ano. Hlavní chod byl taky senzační. Hlavně to bylo dobře udělané, takže ty, vlastně to kuřecí masíčko bylo v těch bramborách přímo vevnitř, takže to perfektně udělané. Opravdu, jinak se to říct nedá. Tady jsou. Tak jim to nám takhle, ne? Jsme na statku. Tak si vemte, kdo chce první? Já ne, děkuji. Já. Dáni jednu pro mě, prosím tě. Když někomu něco prostě chybí, tak já to splním. A napravím. Dobře. Dobré. Tak já jsem celá briliantový prostě. Mě baví zdobit prostě a dát něco dobrýho. Taky s láskou. Tak, tak, tak. Já na sladké moc nejsem, teda vůbec. Takže já jsem proto udělala dvě varianty. Jsi tam perfektně. Jo, kdo bude chtít co, nemusíte, dejte si sír, anebo sladké. Já s tím prostě tak. Já moc sladké nemusím, ale ochutnala jsem smetanový koláčik. Byl výborný. 10 byl pravděpodobně super, ale já už jsem nemohla, tak já jsem ho ani neskusila. Já jsem si zkusit sýr, ale mám přiznat, na mě čeká můj přítel a když člověk jí sýr a nevyčistí si zuby, tak to nevoní tak úplně dobře, tak já jsem si ho radši nevzala. Zprava sedečka, už teda si perfekt. Já už nepatruji, já už mám, ale já si zoberem lingoli, to můžeš to spravit. Jak doniesie ten sýrček, tam byl to drevený podstavec a tam byly 4 unamené zemiačky, ktoré boli ešte z toho minulého chodu. Moje zlatý, keď robím perfektný dina a keď robím perfektný stôl, tak tie zemiačky tam nemali čo robiť, ktoré boli tak hodené masné na tom obrusku. A moc mi to nejde teda. Nie, či senzačný. Radšej sa stanú tá hudba. Je úžasný. Napíšeš mi tiež niečo? Prosím, prosím. To ví, že jo. Jo, tak. Ne, ja to ne. Už si povedala to ví, že jo. Je to na kamere, každý to počul. Ja som navídla to hodne, jo. Ale ty koláče, jak ze smetanu byly na to menu, jo, tak já jsem to nejedla, nebo večer sladký nejím prostě. Ano, dej si, moja milá. No, já jsem nadšená, Agátko, fakt. Jsi vybala za modelku, která se tomu bude frfňat a všechno dojídám za všechny. No. Smetanový koláček jsem opět jedla jediná. A dojídala jsem po Lídě, Zuzce a byl výborný a hlavně domácí šlehačka. Co mi chutná? Všechno, já to jim všechno. To je dobře. Teď jsem hrozně ráda, že po skončení tohoto pořadu můžu jít do dalšího pořadu na Primě a zhubněte. Moje děti říkají, mami, vy s kým ty jsi tam a s velkou celebritou. Jsem už třetí den s celebritámi. Líbí se mi všechno, můžu říct. Krásná holka. Agátka, kdybych já taková byla jako ty. A Ubenučka. Byla jsem taková, já taky. Mě jsou všichni sympatický, já si nemůžu pomoct. Užívám si s nimi a cítím se dobře mezi nimi. Opravdu. No a krásně prostě, já takový nemám. Já prostě znova opakuju, že kdybych věděla, že v tomto pořadu bude Dolly Buster, tak do toho pořadu prostě nejdu. Ale já jsem poznala, že Dolly prostě je bezvaženská. Přesto všechno, co bylo. Každý máme nějakou nálepku zkreslenou, ale každý jsme člověk. Aspoň hele, vidět, že tam něco máme, ne holky? Jsme dobrý, viď? No. Vždycky. Jsme všechny dobrý holky. Nestydíme se za svoje těličko. No tak, no, tak
Čin, čin. Iveta mě byla včera sympatická, předevčírem taky a dneska ještě víc. Především jsem se dozvěděla z novin, že je to moje dobrá kamarádka dlouholetá, jo? Takže pozor, to já o mých kamarádkách špatně nikdy nemluvím. Mě mamka mi říkala, že ve 20 holka si dá pod prsou klopisku. Jo, ty máš taky lovky, a ve 40 už pet lahev. No, tvoje mamka jako je výborná v tomhle. Ta si tam ráno. Ano. Za to nestydí. Ta se s tím nepára. Co si myslím okolo toho našeho babince? Je to prostě babinec. Trbe se tady, když jde jedna čůrát. Bavíme se tady o prsách, o řesách, o sexu a mě to přijde hrozně vtipný a já čerpám zkušenosti z těch starších. Takže mě to i fakt baví. Já nevím, jak se mi to povedlo. To nevím. To musí asi říct ostatní. Takže milí hosti a milí dámy, hlavně milá Ivetka, děkujeme za pozvání. A teraz přijde k tomu nejhoršímu, protože teraz jde o wurst, jako se v Německu pově, teraz ideme říkám, bojím. Bojíš se? Neboj se. Začalo to strašně dobré. Krásné bylo, jak se zobral sem someliéra. Takže to se mi strašně, strašně páčilo. V druhém radě si donesla polivočku, kde si mala palec v polivočce. Ale to se mi stalo jednou, ano. To je jedno. Byl absolutně čistý, umytý. Jo. Sobře v pohodě. Hlavně je známý, ani nevěř, jak jsem si to vážila, toho palca v té polivočce. Eva dneska byla ke mně méně kritická, než kdykoliv předtím. Že už si vážím, protože ona je hodně kritická. Ta se s ničím moc nemazlí. Nesl. Bych řekla. Ale ty rozpovím dělej. Jedlo bylo tak bohové, že vykašlíme se na tyto chyby. A já ti dám 9 bodů. Ne. No tak lugiš. Ale já jsem ti to nechcela povedat na budouce, aby to bylo perfektné. Ten palec prostě okay. Ne, já to vím. No ale tyto palce, víš, jak je to? Miliony by se těšili, keby ty palce byly v té polievce. Já jsem si těšila ten malíček v tom tanieri, ale to se stane jako, já si myslím, že je to tým, že Iveta mala možná je trošku taky jako obavy, strach, trému, aby to všechno dobře dopadlo a já si myslím, že to dopadlo výborně. Neznámá trouba, nová kuchyň. Ano, jasně. A vůbec celá situace. Jedlo výborné. To se neomlouváme. Atmosféra takisto výborná. A já si myslím, že všichni jsme se příjemně cítili. No, jasně. A myslím si, že jsi výborná hostitelka. Jsme se teda velmi snažila dnes večer, ale myslím si, že to bylo všechno přirozené, tak jako to má být. Takže já dávám takisto. Wow, 9 na 10. Děkuju. Všechny chody mi chutnaly hrozně moc. Nevím, jako který bych měla označit jako favorita. Nechci se opakovat, že to byla se šlahačka, ale byla to asi ta polívka. Já jsem se těšila na jídlo, který jakoby bylo od mojí maminky, takový to maminkovský a to úplně splnilo, takže já dávám 9 jasnou. U večera nebylo vůbec nic, co by mi vadilo, fakt vůbec nic a byla super nálada. To je ale přesně tak, jak jsem s tím vlastně počítala, takže vlastně se to každý den stupňuje a každý den máme lepší a lepší náladu a furt se na sebe víc a víc zvykáme a jsem si jistá, že ten poslední večer bude nejhezčí, ne kvůli tomu, že já vařím to spíš naopak, ale hlavně proto, že si na sebe zvyknem. Zlatíčko polívka byla perfektní, já miluju polívky, byla opravdu jedna z těch nejlepších kuřecích polívek, které jsem kdy jedla. Pane, jsem neviděla, nevadila mě. Kuřátko, já brambory nejím, ale kuřátko bylo perfektní. U desertu jsem si nedovolila ho vzít, protože jsem mi neřekla, jestli v tom je bílej prášek a já to jim jenom, když je v tom bílej prášek. Ale jen na nose. Jinak, jo, ale jenom na nose. Ale přesto, jako, přesto, že to nevím, 9 bodů, bylo to opravdu perfektní. Děkuju. Iveta od svých spolustolovnic dostala plný počet bodů. Samé 9. Dostala jsem 9, to je prostě bomba. To je bomba, bomba. Děkuju. Bodovat bude ale ještě Lída. Záleží, jak se jí zalíbí zábava a la Iveta. Zažila jsem slávu i pát na zem, i zuby žraloků. Tak hudební čísla Ivety byly super. Potom, co jsem jí tady poznala za ty 2 dny, tak jako kdybych slyšela to, co do té písničky dala, jako kdyby to opravdu bylo, nebo ne, opravdu to bylo z jejího života. A i jsem jako bez toho byla smutná. A to mě jako by dojalo. Už
samozřejmě Ivetka zpívá perfektně a já mám i ty kluky ráda, který ona kolem sebe má. Já vím, že je hodně kritiky, ale já jsem si jistá, že ji dělají moc dobře a že jsou skutečně schopní. Myslím si, že vrchol večera bylo potom vlastně samotný program.